Ahoj, já jsem Luboš Petera a chtěl jsem vám dneska povědět něco o datovém úložišti, obecně nazývaném jako Data Lakehouse. Původně jsem měl v plánu tady rozvést nějaké asociace, ptát se od věký problém, co bylo první, jestli vejce nebo slepice. Existuje proto nějaké řešení britských vědců, kterých jsem tady chtěl zmínit, pokračovat dál a navázat tu asociaci, jestli dřív byly data nebo databázový schéma a co by se náhodou stalo, kdyby jsme se toho databázového schématu zbavili. A pak jsem zjistil, že budu až skoro jako ke konci dne a už všichni budeme unavený a rozhodl jsem se to trošku zkrátit. A tak bych rád, aby z mojí přednášky, pokud jako jednu věc si zapamatovat, tak to, že Data Lakehouse používá schema on read. A tady bych to mohl utnout, kdyby se neměli čas, ale ještě asi trošku času máme. Tak, já budu teda pomalu pokračovat. Jo, jestli jsou to otázky. Co je to ten Data Lakehouse? Jedná se vlastně o spojení dvou přístupů k ukládání dat. První trošku starší přístup je Data Warehouse a druhý mladší přístup je Data Lake. No a když se tohle dvojí spojí, tak vznikne přístup ukládání dat, který se jmenuje Data Warehouse. A teď trošku k těm přístupům. Ten Data Warehouse je přístup, který už někde v roce 1980 a později začali dva researchery z IBM vlastně vyvíjet svůj systém, který pojmenovali Business Data Warehouse. Hlavní poenta toho Data Warehouse je, že se jedná o datové úložiště pro velké množství strukturovaných dat, nad kterým je možné provádět analytiku s veškerými možnostmi, jako je auditování a tak podobně. V roce 2008 potom přišel nějaký refresh, publikace, Data Warehouse 2.0 a tak dále. Dalo by se o tomto konceptu poměrně mluvit dlouho, je tam detailů, ale já nebudu zabírat do podrobností. A přejdu k druhému konceptu pro ukládání dat a ten je novější a tomu se říká Data Lake. A tam hlavní myšlenka Data Lake je, že data chceme ukládat v pokud možno nezměněné podobě, tak jak ty data dostaneme, tak je prostě uložíme. A díky tomu máme potom velkou flexibilitu, co s těma datama vlastně můžeme dělat. A ve chvíli, kdy přijdeme třeba na nový use case, tak můžeme používat i starší data pravděpodobně s tím novým use casem, protože se v rámci zpracování těch dat vlastně o žádná data nepřipravujeme. Je to myšlenka asi z roku 2011, kdy to takhle bylo pojmenováno jako Data Lake. No a akorát nebezpečí tohohle z toho konceptu je, že se nám z Data Lake postupně může stát něco, čemu na některých webových stránkách říkají Data Swamp, datová bažina a prostě už se v tom nikdo nevyzná. Takže se přišlo s novějším konceptem, nenašel jsem úplně v kterém roce, ale bude to určitě novější než 2011, a to je Data Lakehouse. A to je koncept pro ukládání dat, který si bere nejlepší z obou dvou světů. Takže si bere z Data Warehouse to, že tam máme nad těma datama analytiku a veškerého auditu a zprávy přístupu a tak dále. Ale zároveň ty data se tam snažíme ukládat jako do Data Lakeu v co možná nejméně změněné podobě, což nám přidává flexibilitu potom. Tak. A jo, co je to schema on read? Tam jsem uvedl větu, že Data Lake používá schéma přečtení, schema on read. A co to potom znamená prakticky, když se tohle to používá? Já shodou okolností přispívám do vývoje jednoho Data Lakeu a chtěl bych se teď podělit o nějaké zkušenosti s tím, jak to funguje. Ten Data Lake se jmenuje Grail, to jsem tady zmiňuji v té první odrážce a pro nás veškerá data, která načítáme, tak je považujeme za záznam nebo za rekord.
Ten rekord potom tvoří dvojice, která má vždycky jméno a nějakou hodnotu field. Ta hodnota může být jeden z datových typů, který jsem tam vyjmenoval. Trošku bych se zastavil u datového typu array, což je potom pole hodnot, ve kterém, ale aby jsme zachovali co možná největší flexibilitu, tak nepředpokládáme, že všechny prvky mají stejný datový typ. Klidně si může stát, že první dva jsou booleany, pak přijde string, pak přijde IP adresa, pak zase nějaký booleany a tak. A při čtení takových dat s tím musíme nějakým způsobem počítat. A poslední datový typ může být i rekord, takže rekord může mít také vnitřní rekordy a tak dále. Jo, to je to, co jsem zmínil před chvílí. V takovém rekordu není to naprostá anarchie. U některých těch rekordů tak v podstatě máme nějaké základní definované ty pole. Ku příkladu, když máme rekord pro log, pro řádku v log souboru, tak máme definováno, že ten musí mít nějaký content. Logické záznam v logu bez contentu by nebyl záznam v logu. Ale většina polí může být definována uživatelem a vždycky si tam můžou něco přidávat, což nám třeba pomáhá, když ten log pochází z Kubernetes, tak jsou tam pole, které určují, z kterého podu, z kterého namespaceu a tak dále ten log pochází. Ve chvíli, kdyby to bylo na nějaké jiné technologii, tak tam zase můžou být jiná pole v tom rekordu. Tak trošku se asi i dotknu, jak se pak řeší přístup a k těm jednotlivým záznamům. Ty záznamy se ukládají s kontextem, kterému říkáme tabulky a košíky, tables and baskets. Ty tabulky jsou například ty log soubory, nebo metriky, nebo distribuované tracy a tak dále. A v rámci těch tabulek ještě můžou být ty různé buckety, ty různé košíky. Například můžeme mít zvlášť uložené audit logy, zvlášť uložené nějaké jiné security logy a zvlášť uložené normální aplikační logy. A pak dokážeme říct, že daný uživatel smí vidět pouze normální logy, anebo naopak administrátor smí vidět všechny audit logy a tak dále. Zároveň retenční doba se řeší v rámci těchto košíků. Že například audit logy ukládáme řádově delší dobu než normální aplikační logy. Tak to bylo prakticky. A samozřejmě také potřebujeme jazyk, kterým se můžeme na ty data dotazovat. Vyvíjíme si vlastně vlastní jazyk, pojmenovaný Dynatrace Query Language. Vypadá zhruba takhle. Je to vidět? Jo, je to vidět. Je to nějaká série komandů, takže třeba první komand je fetch, potom je tam, co chceme fetchovat, tak to jsou ty logy z nějakého období a pipe odděluje další komand, takže pak zase třeba chceme filtrovat, parsovat jednotlivé fieldy, grupovat je dohromady přes summarize a tak dále, sortovat a v podstatě takhle můžeme procesovat data. Na tom druhém obrázku dole, který je hodně natlačený na ten první obrázek, tak v podstatě vidíme, že se to dá představit tak, že ten fetch vytvoří jakousi první tabulku, která nemusí být zrovna tak, že každá řádka má stejný počet polí, jak jsem říkal předtím, může být poměrně i zubatá. Pak můžeme udělat, že z té tabulky vybereme určité sloupce, jenom které nás zajímají, a pak tu tabulku můžeme i limitovat jenom na počet řádek, které nás zajímají. A ještě ukážu. Takhle to je ukázka z naší dokumentace, kdy tady zase fetchujeme něco, čemu říkáme business eventy v nějakém časovém období. Potom je sumarizujeme dohromady a přes command lookup k ním přidáváme logy. Takže vlastně načítáme jakoby data ze dvou různých zdrojů dohromady. Vypadá zhruba
ten příkaz takhle a dole je potom vidět, jak vypadá ta výsledná tabulka, kde některé ty... tady možná ještě ukážu, jenom svazuje se to přes... tady je source field a lookup field, což jsou ty hodnoty, přes které se to svazuje vlastně dohromady. A pak v té výsledné tabulce vidíte, že některá data, některé sloupečky pochází z toho, z těch bis eventů a druhé sloupečky pochází z log souboru. Tak. A jo, a já už vám děkuji za pozornost. To je vlastně všechno, co jsem si připravil.